Milí posluchači, je čtvrtek 11. dubna. Já vám dnes pustím náš tradiční kulatej, šišatej, oválnej stůl, jak my tomu říkáme. A je to natáčení, které dělám na půdě poslanecké sněmovně v Praze, v kanceláři, v zasedací místnosti. Za účasti dvou poslanců SPD, tedy pana doktora Vladimíra Zlínského a Jiřího Kobzy a Tomáše Doležala, který je tedy politologem a asistentem Jiřího Kobzy a poradcem. Byl přítomen politolog a slovakista Pavel Hinčica, jelikož téma samozřejmě jsou prezidentské volby na Slovensku, kde jsem byla přítomna přímo na místě ve štábu Petera Pellegriniho, který slovenské prezidentské volby vyhrál. Často se nám povede rozšířit téma ještě na další oblasti zajímavosti témata, takže já vám přeji pěkný poslech. Takže dnes, 9.4., jsme se sešli po prezidentských volbách na Slovensku ve známé sestavě a budeme si tady sdělovat dojmy přímo ze štábu kandidáta Petra Pellegriniho. S Pavlem Hinčicou, politologem, slovakistou, jsme byli na místě a dále, samozřejmě, jako vždycky, se budou tázat poslanci SPD Jiří Kobza, Vladimír Zlínský a zde Tomáš Doležal, politolog a publicista, asistent a dokonce poradce, že, na určitý témata, tak ten nám do toho vždycky vstoupí s tou perličkou nebo s nějakým tím dodatkem, ale proč ne i s otázkou. Takže začneme třeba tady Jiřím Kobzou. Já bych měl jeden návrh, pánové, dámy, jestli dovolíte jako primární takový způsob, abychom hovořili jazykem, který bude srozumitelný lidem, kteří se na to budou dívat, aby jsme to nepojali jako vědeckou konferenci, ale naopak jako, řekl bych, otevřené fórum, kde budou zaznívat argumenty v tom smyslu, jakým způsobem se vlastně promítne výsledek slovenských prezidentských voleb do československých vztahů, co to bude znamenat pro nás i tady uvnitř a podobně. Ale jak říkám, držme se jednoduchého, nebo ne, nechci, to jsem řekl možná hloupě, držme se srozumitelného jazyka a neutíkejme do nějaké odborné vědecké, filologické, politologické hantýrky. Takže to je první věc, kterou jsem chtěl tady říct na začátek. Samozřejmě, já bych se velice rád zeptal na jednu věc. Já jsem viděl záběry z volebního štábu Ivana Korčoka a po výsledku sčítání voleb bylo vidět, že tomuto pánovi ruply nervy a v podstatě vystoupil a začal tam vykřikovat hesla tohle vám nezapomenu, tohle vám spočítám a takový. A teď jsem si říkal, jako, co to musí být asi za člověka, jak by se choval, kdyby nedej bože se na tu funkci dostal. Protože on nejenom, že to je ultralevičák, že to je jak to řekl, velmi vstřícný až poslušný služebník Evropské unie, ale co by to znamenalo pro Slovensko, kdyby se tam dostal jako s touto náturou, jakým způsobem by dokázal otravovat život premiérovi a vládě a jakým způsobem vlastně by se to provalilo i do slovenské společnosti, protože i ta slovenská společnost samozřejmě je náchylná na to, aby byla rozdělená právě zlovůlí některých politiků, kteří měli tu smůlu, že se tam nedostali, nedokázali prosadit a já říkám ještě jednou díky Bohu, protože skutečně potom, když jsem to viděl, tak mě polil mráz, že jsem si říkal, proboha, no tak to by byl přesně protipartner naší vládě,
To znamená rozbít V4, vzdát se práva veta v Evropské unii, v podstatě hrnout se do dalších dlouhodobých smluv, které v tom způsobu Evropské unie jsou stavěné takovým způsobem, že vlastně jsou to jakoby pasti daleko vepředu a čekají, když se schválí nějaká jiná jako relativně nezávadná smlouva, ale potom to na nás všechno spadne, to co je tam nachystané už dopředu. Takže co je Ivan Korčok za člověka? Já bych možná, co je za člověka, no ono to není úplně, a ta odpověď na tu otázku není úplně jednoduchá, protože ten Ivan Korčok, on už během té své politické kariéry ukázal několik tváří, ale přece jenom je tam jedna taková kontinuita v tom jeho osobnostním charakteru a to je to, že to je celoživotní oportunista. Je to člověk, který vždycky sloužil, protože ne nadarmo se tedy připomíná ta jeho minulost, protože je pravda, že on se pohyboval v té oblasti diplomacie, zahraniční politiky, zastával různé funkce na ministerstvu zahraničních věcí, zastával různé velvyslanecké posty a je skutečností, že v podstatě ty různé posty v té oblasti diplomacie a zahraniční politiky zastával v podstatě za všech vlád, a to počínaje teda ještě v 90. letech po vzniku samostatného Slovenska za vlády Vladimíra Mečiara, později sloužil vláda Mikuláše Dzurindy, později sloužil vládám Smeru, sloužil Robertu Ficovi, no a potom ta poslední, řekněme, fáze té jeho politické kariéry byla charakteristická tím, že ho Svoboda a Solidarita nominovala jako svého kandidáta na ministra zahraničních věcí po volbách, předchozích parlamentních volbách 2020, kdy se sformovala ta vláda Igora Matoviče, tak se Ivan Korčok stal ministrem zahraničních věcí v té vládě Igora Matoviče. No a tady v podstatě začíná taková ta jeho role, která pokračovala teď právě v té prezidentské kampani, kdy on byl v podstatě reprezentant takové té liberálně progresivní části slovenské politické scény a tomu odpovídá vlastně jeho postoje, jeho chování, jeho názory. No přesně v podstatě, a tak to, jak jste to tady i říkal, tak přesně v podstatě zastával ty názory a vůbec i ten způsob, jak si prezentace jeho politiky byla charakteristická právě tím, že byl pokračovatelem vlastně toho politického stylu, který v uplynulých 5 letech představovala Zuzana Čaputová. A je to teda samozřejmě preference takové té liberálně progresivní agendy. No a trošku s tím souvisí i takové to, co pro tuhle tu liberálně progresivní část politického spektra je charakteristická a to je taková ta určitá arogance, nadřazenost, takové to elitářství, taková ta filozofie těch lepšo lidí, těch, kteří si myslí, že jsou tou lepší částí společnosti a také to pohrdání těmi ostatními, vy jste tedy ti v méně a teď si dosaďme vzdělaní a tak dále a tohle to je v podstatě, no a je pravda, že v tomto směru s tím souvisí i jistá teda míra arogance, která určitý, a je pravda, že ono to jaksi není nic neobvyklého, že pokud někdo v podstatě jaksi má ty sklony k té nadřazenosti a takové té aroganci, no tak ono v těch slabších chvilkách se to pak projeví ještě ve vyhrocenější podobě, což se ukázalo po těch volbách, kdy v podstatě je skutečností, že ten jeho první povolební projev to bylo skutečně nezvládnutí volební prohry a v podstatě bylo to i komentováno, hodnoceno ze všech stran, v podstatě tohle byl jeden ze zásadních aspektů tedy toho povolebního vývoje, že skutečně tahle vyhrožování, tohle vám nezapomenu, tak to je skutečně asi jeden z nejsilnějších momentů tedy těch dozvuků, tedy těch volebních výsledků a tady se skutečně projevilo tedy to, že mu řekněme uply nervy a projevil se tím směrem. To je pozoruhodné, co jste řekl, právě o tom,
rozdělení společnosti na ty lepší lidi a ty podlidi, které probíhá vlastně napříč Evropou pod vlastně taktovkou Evropské unie a pod různýma zástěrkama, různýma záminkama, ale ve své podstatě toto si myslím, že je ten klíčový moment, který měl určovat vývoj společnosti v Evropě. Nejenom na Slovensku, u nás, ale také v Polsku, v Německu, Rakousku, Maďarsku samozřejmě. Ne všude se to povedlo. Maďaři naštěstí dali důvěru Fidesu, který všechny tyto hlasatele, bych tak řekl přímo lži proroky, dokázal vypráskat ze země. A nás to ještě čeká, že? Protože teď dochází k takovému zajímavému javu, jako když jdou ozubená kola přes zub od sebe. Jo? Protože máme tady rok a půl ještě, co bude vládnout naše demoliční vláda, pro kterou by Korčok byl ideální partner. No ale přijde tam Pellegrini, přijde tam Ficova vláda a tím pádem prostě ty zuby do sebe přestanou zapadat, jo? Protože jak se tady budou snažit, jak se budou snažit, tak Slováci prostě vycházejí a podle mého názoru velmi správně a velmi, velmi sebevědomě, a jim neskutečně fandím, vychází z toho, že prostě Slovensko si bude dělat svoji vlastní slovenskou sebevědomou politiku s ohledem na zájmy Slovenska a Slováků. Mm-hmm. Což je věc, o kterou se my tady v SPD snažíme vlastně od doby, kdy jsme vůbec začali uvažovat o tom, že vstoupíme do politiky. My jsme zjistili, že česká politika tady už dávno není. V mém případě to bylo v roce 12, vlastně, kdy vlastně všechno se tady začínalo rozpouštět do nadnárodních řetězců a korporací. A teď vlastně vidíme to samé tady u nás, co se děje. Konec konců ta střelba na té filozofické fakultě byla jedním z efektů právě toho rozdělování společnosti na ty lepší a na ty podlidi. Ten rok 2012 je takovej zlomovej, kdy si i v jiných zemích, respektive třeba já v té Itálii, jsem si právě uvědomila, že to všechno okolo mě zašlo tak daleko, že já nejsem ochotná jako dělat, jako že se nic neděje. A tam jsem si právě hledala už, kde, s kým, s jakou stranou, jakým způsobem bych mohla být aktivní a abych se opravdu nedívala na nějakou tu zkázu, která okolo mě se projevovala. To znamená, já jsem pracovala, teď najednou lidi nechodili, že jo, nebo ty zákazníci, kteří chodili, tak najednou chodili málo, už se nestavilo, když jsem vedla vlastně určitý projekty, kdy jsme začali nějakým způsobem lidi učit stavět domy, nízkonákladové domy, najednou ty lidi na to neměli už peníze. Jo, ty projekty, které jako si začaly dělat, najednou zjistili, že to nemůžou být realizovaný, protože najednou třeba ty lidi z té 8-hodinové pracovní doby je firmy hodili na 6-hodinovou, aby nemuseli propouštět. Protože už se tam, díky tomu, že nebyla inovace, euro, to znamená, že se nedalo soutěžit jakoby na tom trhu mezinárodním. Takže jo, a všechno to je řetězová reakce všech těch věcí, které se už dlouhodobě kazily. Takže ten rok 2012 i pro mě byl zlomový, kdy jsem si já hledala nějakou cestu, jak pomoct, nebo abych se prostě mohla postarat i správně o své dítě, protože mi šlo o jeho budoucnost samozřejmě. Takže to je důležité. Rok 2012 opravdu se to tak vyhrotilo, že kdo měl svědomí, tak už se na to asi nechtěl jen tak dívat. Já dám tady tobě, Tomáši. Já jenom zkusím ve třech větách doplnit, aby mi nezapadla myšlenka, to, co říkala Jirka a Pavel. Ivana Korčuka velmi volně můžeme přirovnat k určitým v uvozovkách osobnostem a kariéristům na české politické scéně, spíše oportunistům typu Pavla Teličky, Štefana Fileho nebo konec konců i Petra Koláře. Mimochodem, četl jsem zajímavý komentář, že Korčok udělal velkou chybu na rozdíl od Koláře, že před sebe nestrčil nějakého slovenského generála Pavla a i proto prohrál, ale prostě až za hranu slušnosti, loajality přicházející v oportunismus a v jisté době sásku na ty progresivní a hlavně západní
americké kruhy, kde poplivali své bývalé chlebodárce jako Telička, Zemana a File, tak tady Fica a Mečera, kterému Korčok sloužil, ale jakoby v dobré, byl to státní zaměstnanec, diplomat a podobně, ale jednu dobu vsadil a můžeme říct, že i třeba na špatného koně, a k té Jirkově poznámce o Maďarsku to srovnání tam je, ale o co je cennější třeba vítězství teď Pellegriniho je to, že na Slovensku na rozdíl od Orbána, který měl na to čas, schopnosti a skvěle udělal to, že si získal ohromnou podporu nebo vyrval progresivistům z rukou hlavní média, ať už korporátní nebo i veřejnoprávní soudy, vysoké školy a vyhnal neziskovky, to na Slovensku ještě není. A přesto Pellegrini zvítězil. Můžeme pak říct i proč, nebo se o tom bavit, ale to je důležité, veme to i pro nás, že i přes tyhle ty silné soupeře to lze. Tak já jsem měl diskuzi, pardon, ještě diskuzi nedávno na TV Prima s europoslancem Peksou, který mě obvinil, že nás financují Rusové, což samozřejmě není pravda. A přišlo mě humorné, že jim třeba vůbec nevadí, že Piráti žijou ze Sorosových peněz, ze Open Society Funds a z takovéhle záležitosti. A to je tam i to košer podle nich. Jo. Už je otázka, co bude říkat pan Peksa, až mu dojdou ty lejny. Že? Takže já bych se na to podíval taky jako trošku tak šíře, protože, jestli si vzpomínám, tak k našemu překvapení paní Čaputová celkem přesvědčivě vyhrála volby, ty předchozí, což fakt jako pro mě bylo překvapení, říkám, ty Slováci teda, to je věřitelné, s takovým poměrným náskokem. Víte, kolik to bylo přesně, pamatujete? 58%. No, to bylo hodně, skoro jak Petr Pavel. Musel tam fakt dojít k nějakému zásadnímu posunu v tom myšlení těch lidí, protože skutečně muselo velké množství lidí se přesunout z jedné názorové skupiny do druhé, což je zajímavé, to se tady v Čechách zatím moc nedaří. Pořád ta názorová skupina, která volila tu pětikoalici, řekl bych, poměrně ještě drží. A já bych se ještě vrátil k tomu prvnímu kolu, kdy nás trochu vyděsilo to, s jakým nasokem vyhrál Ivan Korčok, trochu se přiznám, že mě zatrnulo. Ale pravděpodobně nezatrnulo jenom mě, zatrnulo i některým Slovákům, kteří prostě by jinak k těm volbám nešli. A k těm volbám přišli, a to byl asi důvod té strašné frustrace pana Korčoka, který s tímto se asi moc nepočítal. Měli to spočítané, že by těsně vyhrál, kdyby prostě tyto lidi nepřišli, kteří asi ve velké většině hlasovali pro pana Pellegriniho. Takže první vyhrání z kapse vyhání se ukázalo, že se v podstatě zmobilizovaly ty síly, které prostě měly plné zuby těch progresivistů, té předchozí vlády, nebo těch předchozích vlád, které byly pravděpodobně příšerné. Já jsem to moc úplně jako tak nesledoval, co tam vyváděli, ale muselo to ty Slováky strašlivě naštvat. A samozřejmě ta prezidentka Čaputová s ním nic moc jako nedělala. Pravděpodobně se tam nějak je až tak moc nekritizovala, nevyhrazovala se vůči ním. Takže z mého pohledu, oni měli trošku Slováci štěstí, že tam měli pana Matoviče. Protože ten pan Matovič zvoral pravděpodobně všechno, co mohl, ty Slováky úplně naštval a otevřel cestu panu Ficovi a panu Pellegrinimu. No. Takže věřme tomu, že to u nás dopadne podobně. Nezapomínejme, že měli taky pana Hrabína, že jo, který zřejmě byl schopen tu svoji podporu Pellegrinimu věnovat, protože si taky dobře uvědomil, co by znamenalo, kdyby tam 5 let vládnul Ivan Korčok. A nezapomínejme ani na maďarskou menšinu, protože víme, že v minulé vládě Roberta Fica on dokázal naprosto nemožný skutek, že udělal vlastně, sestavil vládu ze slovenských nacionalistů a z maďarských občanů vlastně na Slovensku, což bylo prostě jako pro mě je to vrchol politického eskamotérství a umění a prostě jako skutečně mně se líbí, že on jede takovou přímočarou politiku, prostě jako říká všechno prostě tak jak to vidí, tak jak to myslí. A ten pan Hrabín vlastně to byla taková jako kapsa rezervních hlasů. A bylo jasné, že o ně bude velký boj. A já jsem jako s napětím čekal, protože
přece jenom s panem Harabínem a s lidmi z jeho strany jsem se někdy potkal a mluvil jsem s nima a jako nedokázal jsem si představit, že by podpořili Ivana Korčoka. Dokázal jsem si představit, že prostě řeknou, stejně jako to bylo u nás tady, že prostě si byla volba mezi Babišem a Pavlem, tak zůstanu doma, protože to píchně jako řízní. To bych si uměl představit, ale to, že by dali hlas aktivně Ivanu Korčokovi, to jsem si představit neuměl. Ale myslím si, že ten výsledek pro nás, pro budoucnost československých vztahů, a to myslím budoucnost po tom roce a půl, po volbách našich tady, že je daleko příznivější, než by tam byl Ivan Korčok. A taky si musíme uvědomit, že teď Robert Fico má k dispozici v podstatě monolitickou vládu, prezidenta, který mu nebude okopávat kotníky podle toho, co mu řeknou v Bruselu nebo ve Washingtonu, ale bude naopak se snažit s ním držet tu linii těch slovenských zájmů, ať už je pan Pellegrini jakýkoliv, ať se o něm povídá cokoliv, ale z těch dvou pro nás, pro československý vztahy a pro nás jako Čechy tady, si myslím, že pan Pellegrini prostě jako konzervativec, že byl daleko, daleko větší výhrou. Já do toho řeknu jednu věc, jenom takovou statistiku, jako jenom, aby jsme se podívali vlastně, protože tady jste mluvili o tom, že se spousta lidí zhrozilo, když viděli jakoby ten exit pool, že jo, pro Korčoka, tak on takový exit pool vlastně byl i u těch parlamentních voleb, že jo, pro progresivní Slovensko, naštěstí teda ani jedno z toho nevyšlo, takže to je tak jako, aby lidi věděli, že tedy si mysleli už takhle s tím exit poolem, že teda jako ty lidi půjdou za tím vítězem a naštěstí se to teda jako nebo nějakým tím vlastně vítězem, kterýho by oni chtěli mít, že jo, ale naštěstí to teda nevyšlo ani v jednom případě. A Pavle, co by si k tomu řekl všemu? Tak tady se otevřela celá řada otázek, tak já se pokusím reagovat na předřečníky aspoň krátkými glosami. Pokud jste tady mluvil o tom úspěchu Zuzany Čaputové v prezidentských volbách 2019, no je třeba říci, že v podstatě ten úspěch je dán takovou tou, řekněme, protificovskou, už to tak řeknu zjednodušeně, vlnou, která zasáhla slovenskou společnost v tom období let 2018 až 2020, protože jednak z obecnějšího hlediska je skutečností, že se projevila jistá únava, takovýto pravidlo, že když je nějaká vláda, nějaká politická strana dlouhodobě u moci, tak to nějakým způsobem přímo úměrně s tím voliči touží po nějaké změně a je skutečností, že ta tendence a taková ta snaha voličů hledat nějakou alternativu k Robertu Ficovi, který byl, ať už v podobě dokonce v jednom volebním období, to měl jednobarevnou většinovou vládu, anebo pokud byl v koalici, tak v podstatě je skutečností, že ta vláda Smeru byla teda nějakým způsobem jaksi stále více předmětem kritiky v té slovenské společnosti. No a potom konkrétně potom takovým tím zásadním mezníkem byla tedy ta vražda novináře Jána Kuciaka, která potom teda ještě více teda nastartovala v podstatě takovou tu kampaň proti Smeru, proti Robertu Ficovi a i když tedy ten základ byl naprosto iracionální, tak je skutečností, že to v podstatě, že to zafungovalo, no a vlastně na té takzvané Kuciakiádě, která skutečně byla organizovaná opozicí, mimovládními organizacemi, médii, tak je skutečností, že to vítězství Zuzany Čaputové bylo v podstatě nějakým způsobem se odehrálo na vlně právě té takzvané Kuciakiády a takové pokračování a dovršení té Kuciakiády. Potom byl ten úspěch tedy Igora Matoviče a těch dalších politických stran tohoto zaměření v těch parlamentních volbách 2020 a to následné sformování té vládní koalice, která vládla v letech 2020 až 2023. No ale je skutečností, že to jste potom tedy zmiňoval, když jste zmiňoval toho Igora Matoviče a co tam prováděl za strašné věci, no tak je skutečností, že to období, to volební období 2020 až 2023 bylo do určité míry, zatímco do té doby, do toho roku 2020, ta slovenská společnost skutečně jaksi měla takové určité iluze, že by
to politické uskupení, které tvořily takové strany jako Olano nebo Svoboda a Solidarita, že by mohlo tvořit tedy nějakou tu alternativu k Robertovi Ficovi a ke Smeru, tak je skutečností, že velká část slovenské společnosti z této iluze vystřízlivěla, protože je skutečností, že ta vláda Igora Matoviče a potom tedy Eduarda Hegera a pak teda to volební období skončilo ještě tou úřednickou vládou Ludovíta Odora, tak je pravda, že to vládnutí té vlády bylo tak neskutečné, strašné, bizarní a ty obskurní figurky, které reprezentovaly tu vládu a všechny ty různé skandály, které se objevovaly a různé tedy problémy, o kterých bychom tady mohli mluvit hodně dlouho, tak je skutečností, že skutečně, jak jste říkal, zjednodušeně řečeno, ano, Igor Matovič, který sám o sobě je prostě fenomén slovenské politiky, minimálně v tom smyslu, že to je prostě člověk, který by měl být, já už jsem to tady v nějakých těch minulých našich se říkal, že Igor Matovič to je člověk, který spíš než politologové by ho měli zkoumat příslušníci jiných profesí, spíše tedy z té oblasti lékařských věd, když to řeknu takhle diplomaticky. No a je skutečností, že o Igoru Matovičovi se tak nějak běžně říká, že to je magor, že to je blázen. A takže samozřejmě Igor Matovič v podstatě umožnil vlastně ten politický comeback Roberta Fica. No a tady... I výhru byl nevýliký. Samozřejmě to je další faktor. Takže je skutečností a je skutečností, že v tom období 2020-2023 se ty nálady ve společnosti výrazně proměnily, doufám si, že si až otočily. No a to pak ukázaly ty loňské parlamentní volby 2023. No a ty prezidentské volby, ty je třeba vnímat těsné návaznosti na ty parlamentní volby, to je podstatné, že vlastně to byl takový určitý dozvuk té vlny, která v podstatě poznamenala ty parlamentní volby 2023, kdy teda se vyhrála tedy a sformovala se ta vládní koalice na bázi Smeru, Hlasu a Slovenské národní strany. No a ty prezidentské volby, těch výsledky jsou pokračováním toho v téhleté vlny a takže v tomto směru samozřejmě je to úplně jiná situace, ty prezidentské volby letošní proběhly úplně v jiné atmosféře, která byla ve slovenské společnosti, než ty předchozí prezidentské volby 2019. A jak byste hodnotil návštěvu Šimečka tady u Šimečky u našeho premiéra? Taky to do určité míry pomohlo Pellegrinimu, jako samozřejmě zapadá to do toho rámce toho, že samozřejmě je skutečností, že ta česká a slovenská politika jsou do určité míry dosti podobné, že když se podíváme na tu současnou slovenskou vládní koalici, tak ta je do značné míry zpřízněná s tou naší opozicí a naopak tedy ta dnešní česká vládní koalice má blízko tedy k té současné slovenské opozici, takže je skutečností, že to, že se sešli Petr Fiala a pan Šimečka, nebylo nějakým překvapením, je prostě to zapadalo do toho rámce, no ale přesně jak jste říkal, že to do určité míry pomohlo Petru Pellegrinu, protože je skutečností, že to rozhodnutí české vlády přerušit ty kontakty se slovenskou vládou a přerušit ten rozvoj nadstandardních československých vztahů, tak ono dokonce i když se podíváme na jeden průzkum, který byl na tohleto téma, dělám docela podrobný, takže i v české společnosti se toto rozhodnutí, když to řeknu hodně zjednodušeně, i česká společnost v tomto směru více z větší části, nějaká výrazná většina, ale ta data jsou taková, že zhruba 50-60% spíše tedy sympatizuje v tom československém sporu s vládou Roberta Fica, než s vládou Petra Fialy, no a tím spíš na té slovenské straně v podstatě je skutečností, že ty postoje české vlády a Petra Fialy jsou velice silně kritizovány a do toho samozřejmě zapadá i to, že tedy Michal Šimečka jako předseda progresivního Slovenska tím, že dává zapravdu tedy té české straně, té české vládě, no tak samozřejmě si tím výrazně uškodil ve slovenské společnosti.
No a samozřejmě na to navázalo i to, že když šly rukavice dolů tímhle způsobem, tak ty volby získaly až takový federativní nádech, protože jak Miloš Zeman i osobní účastí v debatě s Robertem Ficem, Václav Klaus, Andrej Babiš do nich dosáhli, tak na druhé straně také a měli opravdu československý charakter a potvrdili, že ta blízkost je velká, velmi důležité bylo to, co řekl Jirka Kobza a strašně zajímavé i do hloubky tam maďarská karta. Maďaři dá se říct, jako můžeme říct, každé procento rozhoduje, ale kdybych samozřejmě nějakou entitu politickou, sociodemografickou, tak to byli právě ti Maďaři. I když se v uvozovkách někteří představitelé kroutili, tak když to vzal pak do ruky Gyergyi Gyimesi, že Orbánu spojenec, mimochodem dříve postavený za Matovičovo hnutí a nyní faktický lídr těch Maďarů nejenom na Žitném ostrově, ale i na východním Slovensku, plus rozhovor Orbána s Pellegriniho v maďarské televizi, ta aliance maďarská politická slovenská strana, která v podstatě je takovou pobočkou Fidesu a nebývalo to tak vždy, byli spíše přítočníci toho liberálně progresivistického tábora, tak to dodalo strašně důležité hlasy, jak to vidíme. A i konzervativní voliči, voliči KDH, byť ne v takové množství, ale třeba po výstupu že Mariana Kufy na tlak Tomáše Taraby dva dny před volbama volili na Kysuci, na Oravě, na Spiši, úplně proti předpokládání, podobně jako mimochodem lidovečtí voliči Fischera volili Zemana u nás, by se to čekalo, tak tady také a byly to další důležité střípky a body do té mozaiky. A i to druhé místo po prvním kole, které jsme nečekali, respektive předpovídali jsme těsný výsledek v prvním i v druhém kole, takže překvapivý byl jak ten rozdíl v prvním, tak i tohle výrazné prvního vítězství, co říkal Vladimír Zlínský, tak ho nakoplo a i ty další aktéry k tomu usilovnější mobilizaci možná kdyby šel z prvního místa Pellegrini, jak by to vypustil. A co mě zaujalo i do našich řad, je to dobré, jak se bez podmínek celá koalice, včetně Andreje Danka, který eufemisticky řešeno není nejlepší kamarád Petra Pellegriniho, postavili všichni za ně, včetně Republiky a celého národního tábora. To tady u nás nebylo, v tom souboji Babiš Pavel. Jo, v podstatě spoustu z téhle strany zdali hlasu, to je úplně jedno, my volit nebudeme. To je těch představitelů, je to svoje do vlastní řad, tak tam tohle to padlo. Jo, Štefan Harabin sice nevyzval takhle přímo, ale tím jenotajem, jak to řekl moji voliči, vědí, koho volit, tak bylo to jasné, neútočil, takže to se poskládalo, bylo to strašně důležité. Slováci se často, které jsem potkala, se kterými jsem se bavila, jak teda, když jsem jela na to první kolo i na to druhé kolo, tak tu otázku takového toho československého přátelství často sami vytahovali a všichni říkali právě, jako, že to hlava nebere a že oni to prostě neakceptují, jestli někdo nahoře řekne něco takového, protože oni tu vazbu mezi náma vidí a řekli, že to, jestli si to tamhle někdo řekl nahoře, tak prostě to je pro ně naprosto neakceptovatelné. A potom vlastně, co byly ty výsledky, jak teda po těch parlamentních volbách i po těchto volbách prezidentských, tak spousta lidí, tak a teď jste na řadě vy v České republice. My jsme vám dali ten input a teď je řada na vás. Tak samozřejmě jako ten, musíme chápat, jestli ty vztahy ohodnotí nějaký sudeťák anebo nějaký člověk, který je třeba z Moravy. Jo. Ale chtěl jsem navrhnout jednu věc, protože samozřejmě rozboru těch voleb byla spousta, ale pánové, představme si, že tady máme takovou krásnou křišťálovou kouli a zahledíme se do ní a zkusme si určit, co tato volba bude znamenat pro evropský vývoj. Co pro vývoj na Ukrajině, pro vazby v rámci V4, nebo V2 plus V2, že jo, teď v současnosti, jestli to umožní Orbánovi vytvořit ten svaz těch suverenistů, jak tomu říká, včetně Srbska, jestli to umožní vytvořit nějakou slušnou protiváhu proti Evropské unii, no a pak už bychom mohli jít dál na západ vlastně na vazby na FPE a FD, ale ty bych teď nechal stranou, zůstal bych tady v našem středoevropském kotlíku a zkuste se zamyslet, co to bude znamenat, protože zejména teď, jo, dneska bylo na internetu, že Rusové útočí, že tam probíhá nějaká ofenzíva, Zelenského nákupčí Petr Pavel zatím se moc neukázal, zatím ty munice moc nesehnal.
a tvrdí, že jestli dovezou 300 tisíc, 400 tisíc, milion kusů a takový, tak to je otázka půl roku, minimálně několika měsíců. A Slovensko bude samozřejmě hrát velkou roli tady v tom, protože je to tranzitní země. A jestli stejně jako Maďaři řeknou ne, přes nás se zbraně a munice vozit nebudou, jo, tak to bude potom zajímavé, jestli to povezou všechno přes Polsko nebo kudyma. Já se musím přiznat, že mě vůbec nebude vadit, když Česká republika nebude sloužit jako překladiště ukrajinské munice. Aby Čepika s Myškinem tady udělali druhý Vrbětice. To jako skutečně nechci. Ale chtěl jsem zamyslet se na tom, jste tady dva nejlepší politologové, který znám tady v tom oboru. Zamyslete se a zkuste do 10 vět prostě dostat vizi toho, co nás asi čeká. Protože fakt je, že pro nás další osud tady v Čechách, tak v rámci té entropie, nebo spíš řekl permutace možností, které nás čekají, tak samozřejmě už nás to hodilo na jiný směr, než na který by nás to hodilo, kdyby vyhrál Korčok. Tak kdo začne? No tak určitě ty slovenské volby v podstatě nějakým způsobem potvrdily, řekněme, určitý trend ve smyslu tedy nějaké, jak to nazvat, emancipace toho středoevropského prostoru od té závislosti na Bruselu, když to řeknu takhle zjednodušeně, protože je pravda, že v podstatě dvoje volby po sobě potvrdily tedy ty trendy ve smyslu tedy v jaksi posilování tedy těch, řekněme, suverenistických politických stran, v tomto případě teda na slovenské politické scéně, takže máme tady dvě země, které nějakým způsobem, kde ten politický vývoj v podstatě je charakteristický právě tou převahou těch suverenistů Slovensko a Maďarsko. Teď bude zajímavý ten politický vývoj České republice, samozřejmě ono se na to můžeme dívat tak nějak univerzálně, globálně, ale tak ono samozřejmě, že ty různé události té evropské světové politiky mají vliv na tu domácí politiku, ale ono přece jenom vždycky teda nějakým způsobem jsou prioritní ty faktory té domácí, politické, ale i té ekonomické, sociální situace v každé zemi, které nějakým způsobem jsou příčinami toho, že volby nějakým způsobem dopadnou, takže i to platí jak pro Slovensko, pro Maďarsko, pro Českou republiku. Takže v tomto směru bude tady zajímavé, kam se tady přikloní Česká republika. Je pravda, že když se podíváme, porovnáme si ty politické scény a politické situace těch jednotlivých zemí tady v tom středoevropském prostoru, tak dneska dá se říci, že ta česká a slovenská politická scéna jsou si v mnohem blízké a jsou si možná skoro nejbližší. Minimálně v tom smyslu, že tedy i na té české politické scéně dneska vidíme něco podobného, to současné volební období, které tedy tak si ještě teda stále máme tedy víc než rok do těch parlamentních voleb, ale přece jenom se to blíží a do určité míry tohleto volební období 21 až 25 bude v něčem podobné, jako bylo to volební období 2020 až 2023 na Slovensku, že tedy ta zkušenost s těmi vládami Matoviče, Hegera a Odora přispěla tedy k tomu, že tedy vyhrál Robert Fico a podobně zaměřené strany, tak i tady to bude něco podobné v tom smyslu, že ta zkušenost s tou vládou Petra Fialy, ten si tedy, že opakované průzkumy dlouhodobě ukazují, že to je velice, velice nepopulární vláda, že její podpora je nebývalé nízká a tak dále, všechny ty problémy, hlavně ekonomické a sociální. Takže se dá předpokládat, že ty příští volby budou tedy v podobném duchu jako ty volby na Slovensku, že tedy nějakým způsobem uspěje ta současná opozice, ať už ta parlamentní, nebo pokud se tedy v tom prostředí té současné mimoparlamentní opozice sformuje nějaký subjekt, který v těch příštích volbách uspěje. Takže dá se předpokládat, že ta Česká republika by se po příštích volbách mohla připojit k tomu bloku Slovenska a Maďarska. No asi, řekněme, trošku jiné situaci je Polsko, kde teda nedávno proběhly parlamentní volby, po kterých se tedy sformovala tedy ta vládní většina tedy na bázi tedy těch stran, tedy, které nějakým způsobem teda, že se sformovala ta vláda Donalda Tuska a vlastně teďko navíc teda proběhly v Polsku komunální volby o tomto víkendu, které byly trošku ve stínu tedy těch prezidentských voleb na Slovensku a
které do určité míry ty výsledky zjednodušeně řečeno kopírovaly v podstatě ty nedávné parlamentní volby v Polsku, že tedy nějakým způsobem ta koalice těch tří politických subjektů, která nějakým způsobem přečísla tu současnou opozici v čele tedy s Právem a Spravedlnost. Takže v Polsku tam asi se nedá v blízké době očekávat nějaká tedy změna. Navíc Polsko, přece my se podíváme na jeho geografickou polohu, rozlohu i v jeho zahraniční politiku, tak je trošku v jiné situaci než Česká republika, Slovensko nebo Maďarsko. Takže tam je to Polsko je trošku jiné situaci, ale u té České republiky můžeme předpokládat, že se posílí tady nějaká ty trendy ve smyslu tady té emancipace toho středoevropského prostoru od té bruselské nadvlády. No a pak se tady dá předpokládat, že tady tento emancipovaný prostor se pak spíš bude možná víc zbližovat s těmi zeměmi té jihovýchodní Evropy, s těmi zeměmi bývalé Jugoslávie, než s Polskem. Tady by mohlo to... Já bych na to přesně navázal, to je perfektně zásadní otázka, co Jirka nastolil a má několik odpovědí, respektive v několika fázích. Pavel tím začal, krátkodobá, střednědobá nebo střednědobá s dlouhodobou. Z krátkodobého hlediska jasně už sledujeme, a Pavel to i dobře zdůvodnil, že se mění ta podstata a podoba V4, že to se s ní stává ta Lapsko-Podunajská konfederace, čili bez Polska. Z těch důvodů, co jste řekl. I když tam byla Právo a Spravedlnost, nebo teďka Tusk, kolikrát hlasují jinak podle svých zájmů, cítí se už být velmocí po odchodu Velké Británie, na rovině Německa a Francie jsou nejsilnější vojensky, takže nikdy to nebylo takhle organické spojení, byť geograficky třeba ano. Moment, to nemáte pravdu, pane kolego. V 39. ve 38. No, spíš ještě naopak. Na tom byli stejně, vůči Evropě, co se týče jejich síly a jejich pozice. No jasně, ale byly jako velmocenská a navíc v těch dobách to byl jasný náš nepřítel, jo, který mě dvakrát nebo třikrát dokonce zautočil a trhal naše území. Čili podle mě dlouhodobě Polsku tam patřit nebude, bude si hrát svoji velmocenskou politiku, nahradí nebo už ho nahrazuje Rakousko, což můžou zhodit nejbližší volby s vítězstvím svobodných. A pak samozřejmě jsou ty dlouhodobé scénáře. Krátkodobě ještě zmíním to, že snad tyto volby byly poučením i pro Andreje Babiše, který kanibalizuje to národní konzervativní opozici nebo prostředí v České republice, byť ho někdo tak vnímá, není jim, jestli se jim bude chtít stát, minimálně třeba tím českým Urbánem nebo Ficem, na jehož výraznou úlohu v těchto volbách jsme zapomněli. Píšou se ty české, že kyselé a hrozně čeští komentátoři, že byl chladný, že Pellegrini ho nepodpořil, vůbec to není pravda, sledovali jsme ten poslední týden, denně měl svoje videa, tiskové konference s jednoznačnou jmenovitou podporou a podobně, čili neznalý pozorovatel by si myslel, že Robert Fico někam těch 14 dní zmizel a pomalu ani Pellegrini ho nevolil, co jsou samozřejmě lži. No a pak je tady ten dlouhodobý horizont. Tahle ta čtyřka musí získávat ještě další spojence, pokud ty země do té doby z EU neodejdou. Jednak na západě, tam to může být to vítězství Marine Le Pen úplně západní. Teďka vzniká trošku už podobná vláda v Holandsku, by tam nebude přímá účast Wilderse, ale je to na půdorysu čtyř stran. Už tam bude proměna jiné chování v EU, samozřejmě tady Itálie, důležitý spojenec v těchto všech věcech. A pak, co jste správně zmínil na konci, pokud dojde k rozšíření a pokud budeme setrvávat v Evropské unii, tak bychom měli tlačit a podpořit co nejrychlejší přijetí právě zemí západního Balkánu, kde budou minimálně Srbové, Makedonci, Černohorci, našimi přirozenými spojenci, i Bosna, byť tam je to složitější a teď ty rozhovory začaly, tak tam už opravdu by mohlo být spojenectví širší, já nevím, 5 až 10 zemí, v některých otázkách i více, ale musíme se podívat i mimo ten úzký prostor V4 spojence. Říkám, pokud se dříve EU nerozpadne, o čem tady píše Jiří Kobza, a není to nepravděpodobné. Čím dál tím víc, vlastně podle všech prognóz, které jsem si dělal, tak zatím to vypadá, že budou dva procesy v rámci Evropské unie. To znamená, bude integrační proces střední Evropy a jihovýchodní Evropy na bázi nikoli v panslovanství, ale spíš společných tradic, protože máme tam Rakušany, máme tam Maďary, máme tam Jihoslovany, máme tam samozřejmě Čechy, Slováky. To je jedna. A na druhou stranu bude ten dezintegrační proces, jak se vlastně společnost západní Evropy začne drolit a rozpadat, protože musíme si uvědomit, že v současnosti naše média podléhají naprosto drtivé cenzuře toho, co se smí a co se nesmí říct, nejenom o tom, co se děje na mexických hranicích Spojených států, ale
už se nedovídáme ani o tom, co se efektivně děje v Bruselu. Že jsou tam barikády, osnaté dráty, srážky s policií, že jsou tam násilnosti a že prostě ten systém toho multikulturního obohacování, nebo jak tady blábolili prostě ti aktivisté, tak prostě jako se projevil jako zásadní pátá kolona, prostě, která té evropské demokracii, pakliže vůbec někdy byla, vrazila ten už dozad. A když se podíváme například na mapu islámských center a mešit a takové třeba v Německu, tak zjistíme, že ta největší hustota je v podstatě na západ od bývalých hranic východního Německa. Jo. A je teda možné, že dojde k opětnému rozdělení Německa a spíš než odchod z Evropské unie, já předpokládám, že Evropská unie v momentě, kdy zjistí, že tady uprostřed Evropy začíná vznikat nějaký svazek, který bude mít svoji sílu nejenom politickou, ale i potažmo hospodářskou a lidskou, takže se bude naopak snažit se na to navěsit, aby to vysála prostě, aby z toho měla nějaký zdroj, což je vývoj, který my nesmíme připustit. Vladimír? Já se ještě vrátím ke slovenským volbám, jak těm parlamentním, tak těm prezidentským. Já jsem, mám to takový pocit, tak použiju cizí slovo, byl jsem předtím varován, ale já to pak opravím, že tam došlo k nějaké diferenciaci, to znamená uzrání toho, kdo kam patří. Protože i to progresivné Slovensko se nazvalo přesně, teda přiznalo barvu. No. To se mi třeba líbí, Piráti u nás tak přiznanou barvu nemají, nebo stán. Ale já bych se strašně těšil, aby i u nás každý si přiznal teda barvu, kam patří, protože jak tady tvrdí pan poslanec Kobza, že to štěpení neprobíhá, jestli někdo vpravo nebo vlevo v současné době, ale probíhá úplně na jiné linii. A na Slovensku už to dozrálo, v Maďarsku taky už je dozráno. V Polsku si nejsem jistý, ale taky asi, a bohužel naše neprospěch, naše názorové skupiny, a u nás to zrání, mám pocit, ještě není hotovo, protože mám pocit, že prostě ještě není jasné úplně, jak ta pětikoalice, jestli je úplně tak jednotná, jak se jeví, co je drží dohromady, já si myslím, že jedině je ta moc současná, a že názorově úplně jednotní nebudou, zvlášť na některé otázky, že tam jsou velké praskliny, co se týká manželství pro všechny a Istanbulská úmluva, mohl bych dále jmenovat. A samozřejmě na té naší straně je asi větší heterogenita, to znamená rozrůzněnost těch stran a straníček a pidi straníček a kdejakých lídrů, kteří nejsou kompatibilní, teda slučitelní. A takže já si myslím, že u nás ještě to zrání jaksi neskončilo. A co se týká toho, mě se to strašně dobře poslouchá, jak pan poslanec Kobza už tady říká, jak tady pan Doležal, jak to bude, jak to rýsují tu budoucnost té koule, ale já jsem starý skeptik a pesimista, tak já osobně si myslím, že to nebude úplně tak jednoduché. Že to, ten proces nebude tak jako přímočarý, že to bude ještě jako kostrbaté. A já už jsem to tady myslím jednou říkal, já se strašně obávám o tu mladou generaci. Jo. Tam prostě třeba zaměřit své síly a pracovat s tou mladou generací, jako nespoléhat se na to, že to jenom pochopí s tím, jak se prostě bude dívat kolem sebe svým intelektem. A další věc, to je absolutně zásadní, jsou sdělovací prostředky hlavního proudu. No a tam bude taky otázka, a Fico si k tomu podle všech prvních náznaků už chystá, už když bude citovat Zimmermana, už se nezakecá, jako v minulém období. A samozřejmě, tak jako Orbán, protože on nedávno rozhovoru perfektně prohlásil pro Český standard, myslím to bylo, respektive pro Echo, nebo pro Slovenský standard, jako to převzalo, to teď není podstatné, myslím to byl standard, že už nechce být ústavním soudcem, že naopak politika začala strašně bavit, tak chtěl by vládnout minimálně dvě volební období v čele vlády jako premiér, a k tomu je nezbytné ne snad ovládnout, ale minimálně získat protiváhu a silné prostředí, silné pozice v tom prostředí. Neziskovek, ať už je odstavit od zdrojů, nebo úplně politicky anihilovat,
veřejné sdělovací prostředky, ale i soukromé, nebo vytvořit protiváhu v mediální oblasti, soudy, vysoké školy, ten takzvaný třetí nevládní sektor, a on už tou cestou pomalu jde, narovnává to prostředí v Maďarsku, už je to hotové, a v České republice to čeká, protože bez toho, ale jsou tam i jiné důvody, hodně jsou ty historické, ale bez toho to nejde, bez toho jasného vyhraní. A zde, dokud bude Andrej Babiš v čele, ano, tak nemůže, protože už přece jenom funguje 10 let nebo i více, není to nějaký krátkodechý projekt, ale je s ním hodně svázaný v té pozici toho hegemona, a až pak bude nějaké převrstvení těch jiných stran. Do té doby, a tady to už po druhé ukázal právě zmíněný Danko a ty další menší strany a ty osobnosti, prostě musí spolikat taky se a Jablka prostě určitým způsobem vytvořit aliance a vyjádřit si jasně, protože pak se vyjadřují i jasně voliči, když to jinde dojde ke zmatení pojmů i těch a překousnout i ty obrovské animozity, jaká může být větší, než by byla mezi Ficem a Pellegrinem, kde došlo k jisté politické zradě, ale Fico prostě jako absolutní profesionál, prostě označil tý jako vaše v Pellegrinho za kamaráda, neřekl jediné slovo, ani nějaký vlažný projekt, který by to odvolem zpochybnil, a jejich dohoda, jak jste o tom mluvil na začátku, podle mě taky bude pevná, že z Pellegriniho nebude druhý Kováč, by tam ty důvody byly třeba jiné a osobní, ale že prostě zůstanou kompaktní, a to všechno je důležitou inspirací, nebo musí být pro nás na české scéně. Já bych ještě vzpomněl na jednu věc, a jelikož jsem členem výboru pro evropské záležitosti, tak jak byl minulé volební období pan poslanec Kobza, v podstatě jsem ho tam tak trochu nahradil, a tam vlastně ty síly koaličníků velmi horují pro to, abychom ty země západního Balkánu přijali. Horuje proto i Evropská unie, protože samozřejmě tam je tahanice od ty země, ale do svého vlivu je chcou přitáhnout si k sobě jak Rusko, tak Čína, tak Turecko. Ty země jsou tam v ohromné nejistotě. Jsou mnohé z nich nestabilní, jak Bosna a Hercegovina, kde v podstatě jsou těžko kompatibilní nebo slučitelné ty jednotlivé oblasti, kde žijou ohraničené skupiny jak Srbů, Chorvatů, tak i těch muslimů, což bude asi hodně problematický stát. Tak samozřejmě můžou nám přijít spojence, ale uvědomí si jednu věc, oni úplně nebudou hloupí v té Evropské komisi, a oni samozřejmě budou počítat s tím, že se takzvaně koupí. To znamená, oni očekávají, že vstupem do Evropské unie získají, že se jim zlepší životní úroveň, zlepší se jim blahobyt, jinak by tam nešli. A samozřejmě, že získají tím nějakou politickou stabilitu, protože ta Evropská unie na ně rozprostře křídla a že jim to přinese nějakou jistotu. Takže já bych úplně jako to zase neviděl přímočaře, jo? Zase ten proces bude kostrbatý, protože od začátku určitě se s toho budou mít takzvaně dobře, no a postupně zjistí, že se jim to začíná zajídat, že známe divoké balkánské hlavy, že pak tam prostě asi souhlasím, tam může začít nějaká revolta, zvlášť když tam dojde k nějakým sporům mezi těmi jednotlivými národy a jednotlivým náboženstvím, že to je skutečně tavící kotel problému, ten západní Balkán. Já ještě teda do toho vstoupím s informací, se kterou já pracuji, nebo spíše teda jako zajímám se hlavně o tu nelegální migraci a o tam na bezpečí právě ze strany migrantů, speciálně tedy muslimů. A v minulých letech bylo hodně poukázáno, že na tu nelegální migraci muslimskou, tedy směrem jako Afrika, Turecko a tak dále, ale nikdo neřešil ty skupinky v Bosně a Hercegovině, kde vládly dokonce jako prápory ISIS, a měli jsme je vlastně na dosah ruky a vlastně nohou, že jo, jako po zemi, nemuseli jsme střežit moře a tak dále, a nijak zvlášť se to moc neřešilo. Potom samozřejmě začínaly být útoky v Itálii, několikrát byly útoky strany teda kosovských Albánců, že jo, například na Mostrialto, v Benátkách, to spousta lidí neví, že tam jako opravdu ta tajná policie je chytila, když už teda jako plněli baťušky municí a měli se jít teda projít po tom mostě v tu hodinu, kdy tam bude nejvíc těch turistů, že jo, a tak dále, jo. Takže
To bych chtěla podotknout, že to je opravdu zem v plamenech, dá se říct to takhle možná, velice nebezpečná, bych řekla, právě díky tomu té velké prezence vlastně těch muslimů, jo, jako takových. Je to jiný styl života, jiná ta integrace neexistuje. Tomu dodám teda ještě poznámku z této doby vlastně v Itálii, o tom docela často mluvím teď i v rádiu. V Itálii máme městečko Monfalcone, kde je teda už těch muslimů a těch různých cizinců více. A starostka je z Legii a velice tvrdě proti tomu pracuje tam, zavřela jim dvě centra, což jako měly být jakoby mešity, že jo, to oni říkají kulturní centra, ale prostě dělá se tam prozelitismus a tak dále, víme, jak to funguje, s tím, že teda od té doby musí žít s ochrankou a padly tam takové jakoby věci, že třeba imám řekne, my se tady nebudeme integrovat, protože my vás nahradíme. Pravda, v tomhle smyslu Kosovo a ta bosensko-chorvatská část Bosny a Hercegoviny jsou jednoznačně saudsko-arabské a turecké letadlové lodě ve střední Evropě, byť u Bosňáků jde o etnické slouhany, kdežto v Kosovu nikoliv, ale od toho svinstva zvané Daytonská dohoda a později že bombardování v roce 1999 tyhle procesy probíhaly, už jsou pevné, jak jste řekli, těžko zvratitelné nějakými násilnými nebo už vůbec ne politickými metodami a tady ještě může být opravdu horko. No a ta Bosna a Hercegovina stejně nemůže se někdy úplně jako uklidnit, protože je to protektorát. Oni nemají šanci si vládnout sami, nemají šanci se rozhodnout, co vlastně chtějí, protože nad nima sedí ten vrchní úředník a prostě ten rozhoduje, co bude a co nebude. Dnes jsme slyšeli, to si možná chtěl říct taky Vladimíre, hned ti dám slovo, že v tomto protektorátu vlastně dokonce si vládne jedno město, že jo? Takže prosím. Ano. A já bych tomu chtěl říct tady to, aby jsme trošku jako nebagatelizovali, to znamená nezevšeobecňovali ten problém. Asi si musím uvědomit jednu věc, že jsou tam muslimové, kteří slovanského původu, kteří konvertovali kdysi dávno za to osmanské říše a ty už tam žijí dlouho. To jsou vlastně původní obyvatelé, autochtonní původní obyvatelstvo, které tam žijí dlouho, jenom konvertovali. No jo, jenže většina těch ISIS, ti tam přišli někde od někud, jo? Oni tam přišli. K islamizaci došlo, v tomhle směru bude 50 let. Můžeme hádat asi, kdo to byl. Já samozřejmě důkazy nemám, můžu akorát hádat, ale tuším, v čí je to zájmu, aby tam byla ta letadlová loď nebo základna taková. Takže asi je třeba k tomu přistupovat tímto způsobem, aby jsme všechny nehodili do jednoho pytle. I ty muslimy, prostě aby jsme, jak si, já už jsem to tam říkal, abychom je nesjednotili, nakonec ty, která, to původní obyvatelstvo s těmi nájezdníky, tak je třeba i toto brát v úvahu a striktně to rozlišovat, protože je jasné, že ty lidé, kteří tam jsou, ty Chorvati, Srbové, muslimové, prostě pravoslavní, křesťané, katolíci a muslimové, prostě se tam budou muset naučit nějak žít, jinak se vyvraždí, to jako možné není. Jo, takže já jsem chtěl na to upozornit, že aby jsme trošku odlišili zemlou od plev. To jsme se ze Slovenska dostali trochu daleko. Ale toto fungovalo krátce v titovské Jugoslávii s určitými výjimkami Kosova a to rozdělení vedené jasně Západem, to je to hlavním viníkem. To řešení bylo na stole v těch 90. letech, klidně se ty oblasti mohly připojit k Srbsku, mohla zůstat ta menší Jugoslávie, Bosna, Černá Hora, Srbsko, dohromady těch variant bylo mnoho. Dobře, to bude působit Jiřív, než byl starší, můžeme se to pamatovat, ale tehdy opravdu byl tam zcela zhoubný německo-americký tlak, včetně vojenského, nálety nebyly jen v Kosovu, byly už v 94. 5. i na Bosnu, NATO, takže tohle to jsou viníci. Ne, tak já taky, protože jsem se taky tou Jugoslávii, tím, že jsem studoval tu slavistiku, tak jsem se tou Jugoslávii zabýval docela podrobně, takže samozřejmě souhlasím s tím, že ty konflikty, všechny problémy byly z větší části vyvolány zvenčí a právě ze strany Západu a je skutečností, že a to je to taky zajímavé, že přesto, že teda ty antagonismy etnický, náboženský, který tam byly charakteristický proti Jugoslávii, v 90. letech, tak pokud si odmyslíme ty dlouhodobě problematická ohniska, jako je zejména tady to Kosovo a Bosna a Hercegovina,
o který se tady dneska mluvilo, tak ale je pravda, že ty vztahy mezi těmi národy se do značné míry normalizovaly, takže... Vlastně výrazně, to bylo kousek, než by to bylo perfektní. Konec konců jsme tam jezdili, že jo, a když jsme nebrali, že to je Bosna, to je ideální roce 86 nebo 2. Ten islám tam nebyl ten militantní, o kterém mluví Jirka, samozřejmě byly tam minarety, mešity, ale to soužití bylo. A to soužití tam ale bylo. Ale potřebovalo ještě třeba 20-40 let. Za to ty tam, ale smíšené rodiny. Se to, se to vrací, ty vztahy se normalizovaly a ty vztahy i těch zemí, Srbska, Chorvatska, Slovenska, jsou relativně bezproblémové, takže i to je zajímavý. Právě tohleto studovat a je to nějaký příspěvek, pokud tady uvažujeme právě o nějaké té emancipaci toho středo- a jihovýchodu evropského prostoru a možného vytvoření nějaké alternativy, řekněme k tomu Bruselu a k té západní Evropě, tak je zajímavý právě sledovat ty procesy v té bývalé Jugoslávii, ať už tady v tom Balkánu jako celku, nebo i v těch jednotlivých zemích nebo těch částech, protože to opravdu... Je zajímavý, ale... Ten přirozený vývoj, o který jste mluvili, a potom ty zásahy vlastně z toho vnějška, že jo? Tam je otázka, jestli budeme ochotní a schopní se poučit. Nebo jestli zase necháme prostě, aby někdo zvenčí do toho zasahoval a někdo zvenčí prostě to tady rozhrabával, že jo, v naději, že se dostane k nějakým zdrojům, k telekomunikacím, k energetice, jo, prostě... To riziko samozřejmě pořád tady je, ale já jsem optimista a věřím, že bychom se mohli přece jenom dohodnout na tom, že si budeme vládnout i bez západu a budeme si vládnout podle svého. Sice fakt je, že teď v tento moment můžeme svým lidem nabídnout jenom dřinu a pot, ale prostě vzít si svůj vlastní stát zpátky není tak jednoduchý, že? A vybudovat si ho znova. A já si myslím, že jsme na tom teďko hospodářsky zhruba stejně, jako jsme byli v nějakém 47. Válka přišla, jestli ta fabrika byla nechaná rozpadnout, nebo byla vybombardovaná, nebo ji vykradli. Takový výsledek je stejný, prostě nemáme ji, jo, a nepatří ani státu, nepatří ani ten původním majitelům. Takže já si myslím, že nás čeká ještě obrovský kus práce a věřím, že jako se Slovákama to uděláme víc, než sami o sobě. Ano, je to velice zajímavé, jak jsme se dostali vlastně od takové té naděje, která se stala, že jo, pro nás vlastně v tom Slovensku, že se začaly probírat ty teritoria, jak to tam vlastně všechno a co. Takže možná, Pavle, mohli by si třeba říct pár tvých dojmů přímo z toho štábu. Ale já bych možná ještě, já sice chápu, že jsme dneska při tom našem sezení jako trošku odbočili k jiným tématům, než jsou tedy slovenské volby, ale musím říct, že mám obrovskou radost z toho, že jsme se takhle posunuli a že jsme se tady hodně věnovali tomu prostoru Balkánu a zemí bývalé Jugoslávie, protože ono by skutečně bylo zajímavé i podrobněji sledovat ty procesy v těch jednotlivých zemích té bývalé Jugoslávie a ono, a zase to tak není úplně daleko od toho Slovenska, protože když se podíváme, a já jsem se tím taky nějakou dobu zabýval, že jsem sledoval zejména, když si srovnáte slovenskou politickou scénu a slovenskou společnost a chorvatskou, tak tam jsou obrovské podobnosti. Tam jsou obrovské podobnosti i ve smyslu právě těch problémů, které jsme tu dneska komentovali a rozebírali, nebo i který se dlouhodobě řeší, protože je pravda, že do určité míry podobným procesem, kterým prošlo Slovensko, tedy ve smyslu tedy nějaké posilování těch národně konzervativních tendencí a ve spojení s nějakou tedy tou emancipací té společnosti od té bruselské nadvlády, tak ono to vidíme třeba v tom Chorvatsku, kde se podíváme na ty hlavní politické síly, vezmeme si, že dneska tam máme vládu Zorana Plenkoviče, to je ten pravý pól politického spektra chorvatské demokratické společenství HDZ, tam máme tam prezidenta Zorana Milanoviče, který reprezentuje tu sociálně demokratickou stranu a oba vlastně svým způsobem vlastně jejich politické zaměření, směřování je do určité míry podobné, a když bych to zase chtěl nějak úplně srovnávat, ale když si vedle sebe postavíme hlavní postavy chorvatské politické scény a té slovenské
Máme tam tedy Zorana Plenkoviče a... To se pan docent tady úplně utrhne, jako vrhne se do přednášky na téma. Ne, ale když to srovnáme s Robertem Ficem a Petrem Pellegrinim, když si postavíte vedle sebe Zorana Plenkoviče, Zorana Milanoviče a Roberta Fica, Petra Pellegriniho, tak to jsou politici s velice podobným zaměřením. Ale chtěl říct, že máme krásné téma pro příští rozhovor. No určitě. Já bych teda se vrátil k tomu Slovensku. Mě by zajímalo, jaká tam teda panovala atmosféra v tom volebním štábu pana Pellegriniho, když jste tam byli, jakým způsobem se to vyvíjelo, jaké byly ty očekávání zpočátku, jaká tam byla atmosféra, jestli teda tam byla atmosféra taková jako nejistá, nebo spíš si věřili, jak to tam vypadalo? Tak ono se to tak nějak posouvalo přímo úměrně s tím, jak nabíhaly tedy ty sečtené hlasy, protože z začátku to byla skutečně do té 22. hodiny, teda do toho volebního moratoria, uzavření volebních výsledků, tam panovalo takové napětí, byl to takový klid před bouří, protože opravdu nikdo netušil, jak to dopadne, no ale potom, jak nabíhaly ty výsledky, tak je pravda, že s tím, jak rostlo to procento sečtených hlasů, tak bylo zřejmé, že respektive takhle. Možná bych začal tím, já bych začal úplně, kolik máme času? No? Málo. Dvě a půl. Ne, tak, když naskočily ty první sečtené hlasy, já si úplně pamatuju, že byly sečtené nějaké tři setiny procenta hlasů a rozdíl mezi Petrem Pellegrinim a Ivanem Korčokem byl nějakých 50%, 75% měl Petr Pellegrini a Ivan Korčok asi 25%, no a tak je jasný, že ty první hlasy přicházejí z těch menších obcí, no a postupně jak nabývaly ty výsledky z těch větších měst a potom hlavně teda poslední se sčítají ta velká města Košice, Bratislava, no tak samozřejmě bylo zřejmé, že se ten rozdíl bude stahovat, no ale pokud už na začátku ten rozdíl je výrazný, no tak se to samozřejmě potom stáhlo, a potom, když už bylo sečteno 60, 70, 80% hlasů a stále byl ten rozdíl z 15, 20%, pak byl 15, pak se stáhlo nějakých 12, 13. No a pak samozřejmě už bylo zřejmé, že už to ten Ivan Korčok nedotáhnul, tak potom samozřejmě já si pamatuju, jak tam prostě byly takové ty nálady ve smyslu, tak počkáme ještě, až bude sečteno 80%. No. A pak už byl to bezřejmý. Ne, tak počkáme ještě, až bude 85%. Ještě radši až těch 90. A pak zaspíváme hymnu. A když už bylo skoro 99, tak potom tam spontánně zaspívali hymnu. A je pravda, že teda Petr Pellegrini ten si počkal úplně nakonec, protože on říkal, já si počkám, až bude sečteno 100% a pak teda přijdu s tím prvním prohlášením. Ale je pravda, že už teda předtím, po tom, co bylo sečteno minimálně těch 60-70%, tak už tam panovala teda dost vítězná nálada. Jako první si myslím, jestli to není pravda, myslím, vyhlásila televize Markýza už jako Pellegriniho za prezidenta. No, právě že i ty, řekněme, i ta progresivní média, i v deníku N, to bylo předčasně, jako v podstatě byl titulek, že prezidentem bude Petr Pellegrini a to bylo sečteno nějakých 70-80%, takže tam už, když ten rozdíl byl skutečně velký, nebylo to těsný, tak už bylo zřejmé, jak to dopadne. Ano, já si myslím, že se shodneme tedy, že máme možná teda tu naději, že bychom mohli následovat trošku ten proud, který se stal od našich přátel na Slovensku. Dává to určitě nějaký input, ano, na to, aby se zase převrátily právě ty preference, což se teda tam stalo, proč by se to nemuselo stát tady. Určitě se dostaneme k nějakému dalšímu tématu, uvidíme, jak bude pokračovat ta vláda a i prezidentství a třeba si o tom dále popovídáme. Těch témat, jak jsme zde dnes slyšeli, je spousta, které můžeme nakousnout. Já si myslím, že pro dnešek by to mohlo být, jestli už tomu nechcete nic říct, všechno. Já si myslím, že to bylo hezky řečeno na závěr. Máme naději, Slovákům blahopřejeme. Ano. A ukázali nám cestu, kudy máme jako jít sami. To je přesně potřeba. Budeme poučit se z jejich chyb a inspirovat se tím, co udělali teď dobře. Ano. Ty některé věci jsme probrali a pokud je budeme opakovat, tak ta naděje je. A prvním takovým testíkem, byť ne tím hlavním, ale důležitým budou evropské volby,
které taky, že třeba Luboš má tam říkal, tam na tom štábu, že jste byli, že to bude ten hat-trick, musí završet, no, nezakrnět a ještě to vybojovat tam, ale to bude takový téma, který bude evropský i středoevropský a můžeme se klidit potom příště nebo před příště pobavit. Závěrečná myšlenka, já bych chtěl říct, že myslím, že už to taky padlo tady minule, že budeme rádi, když se s našimi přáteli slovanskými sejdeme a prohovoříme to osobně, nabízí, aspoň já za sebe, asi nevím, jestli pan poslanec Kobza, já za sebe nabízím tuhle věc, že rád bych se s nimi sešel, pohovořil a udržoval s nimi styky, abychom si vyměňovali zkušenosti a vzájemně se prostě varovali, co ještě, co dělat, co nedělat a doporučovali si to, co dělat. Tak s tím si myslím, že souhlasíte všichni. Určitě. Dobře. Takže já vám moc děkuji. Děkujeme za pozornost. A to je pro dnešek vše, takže já se s váma loučím, děkuji vám za přízeň a na příště naslyšenou.